spadlo nám to tam a pak oni to otočili dvěma góly v druhé třetině a tu třetí už si víceméně pohlídali. My jsme bušili na ty vrata, ale bohužel jsme ten gól, nespadlo nám to tam dneska. Já myslím, že jakoby v ničem, tam spíš šlo o to, že oni hráli pak důrazně hodně, věděli, že nás budou muset trošku víc napadat, aby ten tlak otupili náš, a my jsme tam udělali takové dvě chyby za bránou a z toho pak padly ty dva góly.